krátké demonstrační video funkčnosti tady receiveru HomeKit-X 4500. Pěkný masivní velký stroj, jak bylo ukázáno na fotkách. Jsou tady prostě drobné dokonalosti, tady nějaká promáčklina na krytu. Střední panel pěkný. Tady škrámaneček, v podstatě ten předek je na tom předku, kromě teda jakoby popisků. Místa má. Je to dobrý, nejvíc vlastně bude tady na tom boku. Na tom pravě, na tyhle ty bočnici. Ta leva už je celkem pěkná, kdyby spodního rohu. Takže má to tady připojený jenom kus takhle drátu na anténu. Mám tady tomu zapojený kanton Quinta 530, takže já to zapnu. Zapnutý mám externí vstup. Teďka bude rádio. Jinak ten touch senzor funguje tak, že vlastně tady vidíte, že je tuned naladěno, a já v momentě, kdy se dotknu toho ladícího kolečka, tak ta stanice se jako rozladí. A já když tu stanici takhle rozladím, pustím to, tak ona se doladí a zamkne si, jo? Víte, funguje to skvěle. Jinak teďka mám zaplej FM muting. A druhá věc je, že jo, ty přímačky to... jsou postaveny tak, jak jsou postaveny, že to je soutěž mezi těma dětma. Prostě na tu školu se hlásí nějaký počet lidí, že jo? A vezme ty nejlepší. Tak je, to... No takže automaticky... Jo, pardon, vlastně když je zaplej. Děcka mezi sebou vlastně. Když je vypnutý tady FM muting, tak... Sami mezi sebou v úvozovkách jako v systémově. Tak ta funkce nefunguje, jo? Tím se to vlastně... Ten lock se tím vypíná. Takže... Že já si nemyslím, že je to... Takže v tenhle moment, když to rozladím, pustím, tak to nefunguje, ale... Když to vypnu, tak už ti to funguje na suske. Já to udělali, že s předčasem, je to pár let, možná už jinak více, balance, nevím, jak je to levá bedna. Ale že vlastně si můžete dát přihlášku jenom na dvě školy. A, takže si dáte pravá bedna, vysněnou školu, že jo? Pak si dáte nějakou, řekněme v úvozovkách, jako záchranou, kde třeba není taková konkurence, ale určitě si nedáte... Potenciometry nechrastí, filtry, jasně, no takže... Takže se dáte nějakou hru. A teď, když se vám nepovede, tak jste v pytli, že? A... Lovnes. A dřív to bylo tak, že si člověk mohl dát těch přihlášek, kolik chtěl, že jo? A to byste to každé zali. Tak vidíte, příjemně na ten kus drátu, mám tady plný signál. Sousedé a jejich výrobky to k nám mají jen kousek. Lidl od Ute. Buderus.cz. Chcete stavět? Co poradit více? Staving CB Budějovice. Staving CB z Nové Vsi u Českých Budějovic. Ah!
cítí.